Čau, zdraví vás Práža a dneska vás vítám u hodně speciálního videa, protože jedeme na Ligu mistrů. Jedeme do Plzně na Ligu mistrů. OK, to není tak speciální, ale co je speciální, tak dneska mě uvidíte na hřišti. Uvidíte mě přímo na hřišti, vlastně v tom kruhu, kde se vlaje s vlajkou Ligy mistrů. Takže je to úlet, je to neskutečný, hrozně se na to těším. A nechci to nějak moc protahovat, zároveň chci předem říct, že nevím, jak moc dobrá bude kvalita těch záběrů, protože to bude potom točený na mobil. Tak snad to bude v pohodě, ale důležitý bude prostě ten okamžik. Poslední věc, ještě předtím, než pojedu do Plzně, tak potřebuju hodit na poštu nějaký knížky, takže zdravím všechny, kteří si objednali nějaký knížky k Vánocům. A ještě než pojedu do Plzně, tak jdu si to hodit do batohu a vyrazím na poštu. Takže první pošta, potom cesta a pak už přímo Plzeň. Takže máme tady, myslím, že to je nějakých asi, nevím, 10-11 knížek, který jdu posílat. A nezapomeňte ještě jednu věc, mám tady posledních 9 knížek. Já v nějakém videu jsem jich možná říkal 11, možná někde 12, ale počítal jsem to teďka a mám tam posledních 9. Takže vy, co chcete knížku ještě k Vánocům, dole v popisku budete mít odkaz, takže stačí kliknout na ten odkaz mourinho-kniha.cz a můžete si tam objednat knížku k Vánocům, ale teď už směr Plzeň. Čus, hele, tak jsme v útrobách stadionu, vidíte, už máme na sobě věci z Ligy mistrů, takže je to hustý, cítím se jak fotbalista skoro. Každopádně, máme tady lístky, tady jsme lístky odnesanou, takže děkujeme sem. Kashi, how was it? Perfect. You like it? It was good experience? Yeah, awesome. Maybe next year I will play, no. Ale teďka jsme akorát přišli z toho, prostě jak jsme tam dělali s tou vlajkou a bylo to mega hustý, úplně prostě jiný pocit, než jdete na stadion. Tak já si myslím, dám tomu tak rok, max dva a budu hrát si myslím. Za jak dlouho myslím, že budu hrát? 10 let. Tak už jsme na zápase a dáme si menší typy, kolik to zvítězí, jo? Takže já dávám 2-1 pro Plzeň, Alberte. 3-1 Řím, Klajvert hat-trick. Klajvert hat-trick. A ty? 2-1 Řím. 2-1 Řím, takže já jsem tady někdy věří Plzeň. Jo, tak nic, no. Tak uvidíme. Eyes in the sky. Gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe. Zápasu. Gól dává hráč s číslem 19. Jan? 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 Aktuální stav zápasu. FC Viktoria Plzeň. A Nestřím. Vybala na mé Plzeň, teďka dala gola na 1-0. Je neskutečné. Víte, díky komu?
Ano, jsem přišel samozřejmě, a oni si řekli, že prostě musí dát gol. A teď Zím dá ty tři a vyjde mi tady prediction. Páni, 1-2-1 na můj výsledek, já jsem to říkal. Ne, super zápas, ještě z protiútoku. Tak super, vypadá to, že by mohli jít dál, tak snad. Victoria! 72. minuta zápasu. Gól dává hráč s číslem 18. Tomáš Horý! Aktuální zápasu. FC Victoria Plzeň! Tak to máme za sebou a teďka už můžu říct, že jsem byl v zápase Ligy mistrů na hřišti. Byl jsem na hřišti v momentě, kdy hrála hymna Ligy mistrů. Tak OK, nepovedlo se mi to jako hráči. Jak říkám, co není může být, jo? Ale ne, úplně vážně, nepovedlo se mi to jako hráči. Tak vlastně teďka díky YouTube mám tu možnost se podívat na místa, kam bych se normálně prostě nepodíval. Pro mě osobně Liga mistrů pro mě znamená hrozně moc. Je to prostě takový jakoby symbol fotbalu a být v tom momentě, kdy hraje ta Liga mistrů na hřišti. A byl to pro mě prostě splněný sen, já už jsem to psal na Instagram. Nikdy bych si ani nemyslel, že prostě budu stát na hřišti Ligy mistrů v momentě, kdy hraje ta hymna Ligy mistrů. To je prostě... Ten pocit se nedá popsat. Nedá se prostě popsat ten pocit, jak se cítíte, když hraje prostě ta hymna a vy jste tam. Prostě cítit se, jako kdybyste byli součástí prostě toho celého, té celé velké Ligy mistrů. A já mám ještě tu výhodu, že si ty věci prostě dokážu užít. Dokážu si vychutnat ty chvilky, kde fakt mě to baví a jednou na to budu vzpomínat. Takže já jsem si to úplně maximálně užil. Takže tímhle bych chtěl i poděkovat League 5 Academy, stejně tak Nissanu, který mi vlastně potom zajistil lístky na ten zápas. A proč tohle říkám? Jednak protože si toho vážím a jsem za to vděčnej. A druhá věc, protože to nebylo naposled. A to je ta důležitá část. To znamená, teďka už to záleží na vás. Už to nezáleží na mě. No a teďka záleží na vás, ke kolika lidem to dostanete. Protože tohle byla úplně prvotní verze. Prakticky já jsem měl úplně minimální práva na natáčení. Nestihl jsem si prostě vyřídit všechny věci ohledně toho, abych tam mohl chodit s kamerou, proto je to točený na mobil. Další věc, nemohl jsem být celou dobu u hřiště a tak dále. Těch věcí je tam hrozně moc, ale to, co je podstatný, jak jsem říkal, je to teďka na vás. Pokud to dostanete hodně lidem, tak je hodně velká pravděpodobnost, že něco podobného uvidíte znova, ale uvidíte to z nějakého světového stadionu. Nevím, může to být Anfield, může to být Bernabeu, Camp Nou, nevím, Old Trafford,
nebo jo, prostě může to být jakýkoliv velký stadion, nevím přesně kde, ale především budu mít víc možnost vám ukázat zákulisí, což znamená, budu vás moct vzít, a ne jako do šaten samozřejmě, to je blbost, ale prostě do útrop toho stadionu, jo, tam kam prostě se dostanou, prakticky ani novináři by se tam možná neměli dostat, jo, prostě do těch míst, kam se normální lidi nedostanou, no a díky vám bychom se tam mohli společně podívat. Já na reel a vás bych vzal aspoň takhle na kameře, takže budu moc rád, když to hodíte na story, hodíte to na Facebook, nebo to jenom prostě pošlete kámošům mezi sebou. Uvidíme, teďka jediný, na čem záleží, jsou čísla, takže je to na vás. No a vidíme se příští neděli. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.